Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na mém kanále, vítejte u dalšího vlogmasu. A v tomhletom vlogmasu si naproti tomu minulýmu konečně ukážeme to, jak jsme se nadekorovali dům. Ty, co viděli poslední video, tak víš, že se tady 15 minut povídám a ukazuju spoustu věcí, co jsme pořídili. Teď už se teda nebudu povídat a jdeme opravdu už něco dělat, nebo se k tomu nikdy nedostanu. Jdeme na to. Já jsem si právě rozdělala, fakt ty větěrky jsou nádherný. Za vadičku jedna docela dobrý a ze zadu jsou i froté, tak by mohly sát. To nemuseli být takový ty divné útěrky. Taky vyměním tenhle ten nová hrníček. Tady za ten. Protože tak mají jediný handicap a to, že nemají poutko. Protože já mám na straně téhle skřínky mám totiž háček a mi nechávám, dávám schnout a jsou bez poutka, takže jsou opravdu jenom taky dekorační. Pane so, dobrý den. Ten dobu už tam narvané, aby se ty svíce přisíla, nic nestalo. Jsem opět zapomněla, že máme i vánoční ručníky. Je to dobrý? Já? Jo. Tak my jsme... Ano, tady taky. My jsme vybalili jednu bednu, ještě máme tak 3 nebo 4. Tu si skládám vesničku samozřejmě, tak jako jenom jsem si to dala tady do hru to, co mám. A dám to tady na okno. Tu takhle. A jdu ho umýt, abych tam mohla dát světýlka. Jo, to přesně jdu udělat. Si Vánoce jsou tady, já tomu furt nevěřím, nechápu, že točím vlogmas, nechápu, nepřipouštím si to. Zvláštní. Jo, tamhle můj mobil, který má plnou paměť. To je víc. No, bubaš. Co to je na tom videu, na tom kauči? Čak tady nic ale jako není. Není to tak špinavý. Co? Podívej, jak to vypadá. Hrozně, úplně že špinavě. Jenom proti. Co to ten iPhone dělá? Pojď se podívej. To tam není? Jenko sněží, kdyby to někdo nevěděl. Jakoby. No. Mám jednu věc, než si zamlží to okno, protože sedím zvenku. Je strašně super mít okna bez žaluzí. Je to perfektní, je to perfektní. Nechápu, proč jsem celý život měla žaluzie. Zavřít bábu za rolety den a noc. A jelikož se to mrží, tak já to jdu zavřít, bo v baráku bude šílená zima. Kouzlo v kuchyňský lince. Tam je totiž dutý článek v té lince. Ale ještě nevím, jestli to bude úplně fungovat. Jako nápad se to jevil dobrý. Super je, že už k tomu začal Lidl dávat tyhle ty přísavky. Tam se hrabe izolepa a všechny vychytávky okolo. Tohle je fakt jako nejlepší. A prodávají to normálně i v DMku, i v Lidlu jako samostatný zboží. Takže když to někde uvidíte, tak si to fakt na ty světýlka kupte. Jde to na jakýkoliv na ten háček, můžete prostě zaháknout. Nemusíte pak 4 roku dostávat izolepu z oken. Fakt je to dobrý. Panko, zhasneš? Jo. Vyskočíme to? Jo. Jste připravení? Jo. Vánoce! Yeah. To jsou první. To super. Jo. První na kablíka. A je mi lobek. Tak to je pecka. Yeah. Svítíme? Svítíme. Yeah. Svítíme Vánoce! Zdraví. Zdraví. Jo, jo, jo.
teď já jsem nakonec dala pryč ty zelené stromky a dala jsem to tak. Takovýmto způsobem. Tak a teď mě čeká jiná věc. Manžel pokvete, protože to ještě neví, zagirlandovat to. To je sranda, to je sranda. Vidím, co z Denda tady rozmotává ty girlandy. Já se tady prohrabávám těma dekoracema. Donesla jsem sem takhle další bednu. Oh my god! Bože! Proč jste mi nikdo neřekl, že nemám v létě dávat na půdu vánoční svíčky? Já tady koukám na minimálně 4 jinky candle svíčky, které jsou totálně nepoužitelné. Totálně nepoužitelné. Oni se všechny v tom horku na té půdě roztekly. A tak, jak byly naklopený v krabici, tak zatvrdly. Takže už je v životě zapálený, protože jsou úplně mimo knot. Víš, že horký vody je, na ní stečilo? Praskne do sklo. Tolik jenký kenu v hajzlu. Že mi jeden rok splesní všechny dekorace. Další rok si zničím všechny svíčky. Ale stávají se v životě horší věci. Fakt, Jane. Tak, zatímco já jsem umla tamto okno, Zdenda už jim namotal girlandu tam na to. Chtěla jsem dneska hotovou kuchyni obývat. Nevím, jestli to dáme. Ale snažíme se o to. Můžeš? Hustý. Hustý. Jo. Je to hezký. Taky. Wow. No, tyhle ty jsou lepší než ty ovečky, jsem to říkala. Ale tohle. Další věc, kterou tady mám, tak je přichystání dveří a všech dekorací pro Eruvera. Tyhle ty dveře jsme měli furt. My jsme koupili v Zaře, Zara Home, jsme koupili tyhle ty stylovky nový za 229 korun. Tak jdu tady se nám obalit. Jako takhle, ten originál je hezčí. A už ho mám prostě pokoukaný. Věnec bych možná přendala sem tady na ty. Tady ty jsou taky masivnější, tyhle ty jsou takový, jo. Uvidíme, co řeknou děti. Pro ty nový. A necháme ho tady v kuchyni. No, on by jak dělal ty velký kraviny, tak by ho sem nedával. Mně to ještě nedalo a zašli jsme ven tady zabrat ty stromečky, které jsem vám ukazovala z toho Lidlu. A je to krásný, jsou na baterky a je to fakt roztomiloučký, tak z toho máme radost. Nicméně, jelikož je asi 6 nebo 7 hodin, teď nevím, my teď akorát jdeme dělat dětem večer, jdeme vykopat, zítra se jde normálně do školy, Janinka marodila, takže jde po 14 dnech, o to víc nesmíme zanedbat časný spánek. Yes. Kuchyně nádherná, kuchyně čistá, kuchyně nazdobená, já vám to natočím ještě určitě zblízka, pokud to v tom videu ještě doteď nebylo. No a ještě tady mám za sebou takhle stůl. Louskáčkovej, ale sem přijdou koule, větve, tamhle to se celý ještě musí nazdobit a musí se umýt zbytek kuchyně dole. To nás čeká v příštích dnech, jinak ve zbytku domů vybuchla slušná atomovka. Přesně tak. Tak jo, takže se vidíme u dalšího vlogmasu. Děkujeme, že jste byli s námi a zase brzy na viděnou. Čau!